Ahoj. Ahoj. Nemám peníze. Tak si půjč. A kde? Někde. Ty vaga. No, tak kurňa. Kde se ženu ty peníze? Jo, třeba od drsného Ferry. No jo, to je nápad. Zdar. Čau. Potřebuji půjčit. Kolik? 2000. Ale to bylo dvakrát tolik, potřebuji pak. No, tak to by šlo. Ale musíš zítra to donést, jo? Zítra? Jo, to by taky šlo. Jo, tak jo. To! Teď to máš. Díky. Ale zítra, jo? Jo. Tak čau. Dík, dár. Dobrý den. Dobrý den. Nějaký mobil za 2000? Ano, máme. Už se podívat? Ano. Pešte? No, ten vypadá dobře, akorát pro moje holky. Tak ten si vezmu. Tak jo. Pak ven. Kouzlo? Jde. Děkuju. Děkuju. A s kánou. Tady máš ten mobil. Je, děkuji, kolik stál. Pán korun. Dík. Jo, nejsi co. Nic mi dluží. Já to nemám. Chci mi vrátit ty prachy. Ty, já ti mám počkat. Jsem v průšvihu, kdyby mi teď mohl půjčit. Nikdo mě nenapadá. Jediný možná Mates. No jo, Mates, ten mi půjčí. Ty vado. Jo, to je krásný den. Čau. Čau. Jak se máš? Dobře, a co ty? Jo, taky to jde, akorát teď jsem v nouzi s penězma. Půjčíš mi? Jasně, ale do zítra vrátit. Jo, potřebuji půjčit 4. Ale do zítra mi vrátíš 8. No, to už nějak zkusím. Tak na. Díky. Máš to u mě. Dár. Dobrý. Máš? Mám! Ty 4000? Mám! Tak mi to dej. Dobře. Jak se mi tomu moc nechce z té kapsy, ale... Tak dík. Ještě si to propočítej. No. Jo, je to dobře. Dobře. Zdár. Zdár. Kde ti jich měl 8000? To ještě nemám. Ale měl bych to sehnat. To bude tak do 8. Bych měl... Ty vogo, kde se ženu těch 8000? Možná u Ferry. No, když mi nepůjčí, tak zkusím někde jinde. No, dobře. Dár! Dár. Kámo, půjčíš mi ještě? Ale víš, co se mi nestalo? Jo, co ti dám? Kolik zas potřebuješ? 8. Tak myslíš, že mi to vrátíš? Jo. Takže zase 16 000, ale zítra to pak chci. Jo. Jestli ne, tak zase uvidíš. Stíhám. Dík. Zdár. Je 8 hodin, kde je? Je, tady je. Čau. Čau. Vůbec. Máš těch 8000? Jo, tady. Přepočtej si to. Je, 2, 4, 8. Dobrý. Čau. Tak co, máš těch 16000? Nemám. Ne. Ne. Počkej. To byla rána. Kde teď vezmu ty peníze? Čau. A moje rameno. Víš co, mám nápad, kam si, kde si půjčíš. Kde? V bance.
Jo, myslíš v ČSOB na úvěr? Jo. No, to bychom mohli, tak pojdem. Jo. Dobrý den. Děkuji. Já bych si chtěl půjčit na úvěr. Kolik? 16 tisíc. To není problém. A kolik vám mám vrátit zítra? Zítra. Za rok nám vrátíte 17 tisíc. No vidíš, to je lepší než Ferka Matěj. Jo. Já to tady podepíšu, vy taky a já vám dám ty peníze. Ano. Děkuju. Pojdeme. Děkujeme. Naschledanou. Čau. Čau. Máš ty prachy? Nemám. Jsi zase dostal. Ne, dělám si srandu. Já vím, že to nevíš. Tak to máš. Když si to přepočítej. Dlužíš mi ještě dolarovku. Jo, počkej, to máš na mám tady. No, nech si jít tu peněženku. Dobře, tak příště zás, jo. Příště už za ním nepůjdu, příště už vyjde si koupit, u ČSOB, to všechno levný. Je to dobrý, ale ještě to dobrá změna. No, teď je to ono.